Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z éry Stellaris. Tady v minulém díle teda došlo k nečekanému zvratu, nečekanému tady vyhrocení hraniční situace s Iknurval. A to je opravdu něco, co jsem tak nějak nečekal. Jsem myslel, že to bude díl trošku trvat, než se něco stane. Ale evidentně teda Iknurval nezahálej a rozšiřují své hranice. Bohužel naši potenciální spojenci, jakožto Husko, Star Combine a Great Obadine Hegemony, zaostávají. Zaostávají, což je škoda. Ovšem společnými silami by to mohlo, dojít k nějakému efektu vůči teda Iknurval, že bychom je mohli nějakým způsobem aspoň trošku jakože zase s ním zmenšit tu jejich říši, protože tohle jejich rozlezání je špatný. Kolik oni mají planet, Iknurval? 4 planety a 38 populace. My máme 5 planet a 34 populace. Ale jsou superior. Jak to, že jsou superior? Možná kvůli... Oni jsou, počkej, Iknurval jsou pacifističtí, takže oni budou mít menší army damage a budou mít menší happiness. Xenofobní izolacionisti, wow, ok, 30, no, oni budou mít větší flotilu, to je jasný asi, když mají teda superior power. Tak, jo, my musíme ale založit teda sektor, protože tady nám bude, teďka nám vzniká tady planeta, což je pátá planeta, což bude maximum, a tady už by teda pak vzniknout nemohla. Takže budeme muset založit sektor. To se zakládá, pokud se nemýlím, tady. Přibereme jednu planetu. Můžeme... Počka. Jak to, že můžeme zabírat... Jo, ono to taky změnili. Wow. Celý tohle to bude, dáme tohle celý sektor. Tak, tohle bude celý sektor. A ta tanga taky. Já teďka úplně přesně nevím teda, jak to funguje. Jestli to nějak změnili výrazně, teď jsem se tady zamotal do kabelů od sluchátek, ale oni změnili úplně to fungování, protože dřív šlo v podstatě klikat jenom na ty planety, které vám patří, že jo, nebo šlo, no, tady jsem se musel proklikat až jako blízko k té planetě, která mi patří, ale dřív šlo kliknout teda, že bych klikl na Fakt, že bych klikl na Rigel a že bych klikl na Zarym a udělal by to takovýhle sektor. A teďka vlastně jsem se musel proklikat jednotlivýma těma systémama. Ono, co ten sektor dělá? Sektor dělá to, že on se spravuje víceméně sám, respektive mu zadáte to, jak se má spravovat, nebo jakým směrem se má ubírat, jo? Nějakou doktrínu toho sektoru. Takže jako jestli má být industriální, jestli má být vědecký, jestli má být vojenský a tak dále. A tomu se bude hlavně věnovat. Bude se rozšiřovat, bude stavit budovy, bude vznikat další populace a tak dále a tak dále. No a teď ten sektor získává nějaký suroviny, že jo? A ty suroviny získává... Dřív jsem myslel, že to je jenom z těch planet, že jo? Že na té planetě, co máme postavený, tak ty minerály, energy kredity a jídlo a tak dále, takže to, co ten sektor dává a produkuje, je jenom z těch planet, ale ono to evidentně asi je i z těch těžebních stanic, které jsou součástí toho sektoru. No a vy si pak můžete vybrat, jaký procento je teda, no, nejde úplně vybrat procento, ale jde vybrat ze 4 stupňů, jaký v podstatě procento vám půjde do celkový tady říše. Jo? Oni budou potřebovat nějaké svoje suroviny, nebo nějaké suroviny pro sebe, pro vlastní rozvoj, ale něco budou odvádět i do míniu kryliánskému. A my to tady dokončíme.
a podíváme se na ten sektor, jak vypadá. Budeme muset jmenovat guvernéra sektoru, celého sektoru. Guvernéra celého sektoru. My si necháme guvernéra... Víte, co je zajímavý? Víte, co je strašně zajímavý? A co je, myslím, že zabagovaný? A jako docela mě to teďka... Teď jsem to už... Ne, on je available. Dobře, tak ne, tak ho máme. Už jsem myslel, že zmizel. Protože jsem si všiml, že máme furt stejně u guvernérů, nebo furt stejně lídrů, 9 z 10, ale tady najednou jeden chyběl, ne, a on byl available. Dobře, v pohodě. Tak, Dronafek bude vůdcem toho sektoru. Bude sektor... Jak ho pojmenujeme? Zarymský sektor? Nebo vlastně my ho pojmenujeme přece potom. Kluxaret sektor, no, ale to je... On nejde pojmenovat... No nejde pojmenovat sektor, on jde pojmenovat jenom to jméno, on se bude jmenovat furt sektor, takže... Senjinův sektor, on... Aha, otazník, ono to není na U. On chtěl Senjinův torrent, ale... Je to Senjinův sektor, dobře. Senjin, máš tady svůj sektor, tak, proč to furt vypínám? Tady máme ty zásadní věci. My můžeme buď to poslat tomu sektoru kredity, nebo mu můžeme poslat minerály, nebo v obojí samozřejmě. Tady je přírůstek toho sektoru. To, co dává nám, pokud se nepletu. Myslím, že to je ono. To, co dává nám. Tady si můžeme vybrat, na co se bude soustředit ten sektor. Jestli to bude vojenský zaměření, industriální zaměření, výzkumný zaměření nebo finanční zaměření. Finanční samozřejmě znamená energy credits. Industriální jsou pak minerály, vojenský, že bude stavět stanice a... Počkej, defensive stations and engineering the minerals and energy needed to build and maintain them. Jo, takže tady se bude soustředit vlastně na defenzivní stanice plus se bude soustředit na kredity a na minerály tak, aby byl schopen ten sektor si dovolit jejich udržení těch stanic. No a research, to je jasný, bude generovat tady research. No. Jo, tohle je to, co odvádí nám a tohle je tohle plusko je to, co oni získávají. Takže kdybychom je chtěli nechat, ať se rozvíjí úplně maximálně, tak jim to dáme takhle. Jo? Budou mít plus 4 kredity, plus 32 minerálů. Je trošku škoda teda. A jako je to blbé, že nejde hejbat... Hybat s jednotlivýma těma surovinama. Jo? Že prostě těch minerálů mají hodně, tak bych si vybral jako nějaký, že bych to posunul, abych těch minerálů já získával víc do naší státní kasy. No nevadí. Jo a efektivně můžeme kontrolovat 3 sektory. No, jako... Nevím, jak pak ovládnu celou galaxii. Uvidíme. To uvidíme. My dáme nějaký vyvážený, takhle na půl, bude 50% příspěvek. Budeme dostávat teda 2 energy kredity, 16 minerálů, plus tady ten výzkum. A oni budou dostávat to samý. My jim ovšem pošleme, protože jsme hodní, tak jim pošleme takhle do začátku nějaký suroviny. 300 minerálů a 100 energy kreditů, aby se mohli rozšířit. Tak a na Dexalonu koukám, můžeme postavit, tam máme modul slot. Dobře, to je hotový. Víte, že nám to ubralo planety. Možná, když můžeme mít jenom 3 sektory, tak budeme moci jakoby furt rozšiřovat. To znamená, tady zabereme, ne, tady budou planety zabraný třeba, tak ten sektor bude takovýhle, takhle mega sektor. Protože tam není omezení, kolik může být planet v sektoru, ne? Vypadá, že ne.
Dobře, dobře, dobře. Já mám takový pocit, že my budeme potřebovat ještě jednu konstrukční loď. Jo, tady se to staví. Tady kolonizuješ už? Ne, jedeš tam. Počkej, a kolonizuje to, že? A... Tak, dokolonizováno. A o to se teďka bude starat... O to se teďka bude starat... Ne, dokolonizováno, dostaveno. O to se teďka bude stavat Senjinův sektor. Tak, máme kolonii. O tu se taky bude starat Senjinův sektor. My musíme vynalíst odstranění té tundry, toho masivního ledovce. To já myslím, že pomůže docela. Protože tahle planeta se bude blbě teda obsazovat, ale je důležitá pro ty další systémy a pro to rozšíření Dominia. Tak jo, nějaký nový mimozemštěny jsme a další. Ježišmarja, to je ten, ne? To je Novodur. No jasně. Novodur prozkoumává tady galaxii. Novodur je jak kapitán Janewayová. Ne, tady. Novodur je jako kapitán Janewayová. No jo, jenže to mi zabere náš Society Research. A já Society Research si nemůžu tak nějak dovolit zabrat teďka. Co to je? Rivalství, dobře. Já potřebuji konstrukční loď, sakra, kde je konstrukční loď nějaká? Stavěj všichni, stavěj těžební stanice. Nevadí. Na Dexalonu zrušíme stavbu, nezrušíme, to už je skoro hotový, dobře. Construction ship, postav tu konstrukční loď. Tak. Tatangu jsme. Co jsme tady? Kdo to našel? Oskar to našel. Jasně, zkoumej. Ty tady stavíš, nebo co děláš? Stavíš. Tak pak stav ještě tohle. A stav ještě tohle. Chci jen trošku pozbudit ten výzkum. Počkej, a tohle... Jo, to staví, dobrý. Dobrý, dobrý, dobrý. Všechno podle plánu. Tak. Za chvilku bude potřeba stavit i armádu, jestliže budeme, protože prvním cílem bude samozřejmě Saraklis. Saraklis bude... už se kolonizuje planeta, Gulek. Tady bude fakt těžký boj na těch hranicích. Saraklis bude první planeta, kterou asi si vezmeme na paškál, jenže jde o to. Že vůbec my netušíme, na jakých planetách Iknurval žijí. Co je jejich domovským světem. Myslím, že to tady ani se taky nedozvíme, že jo. Ne, tady se to taky nedozvíme. Nemůžeme s těma Raltekama, nebo no Raltekama, já bych spíš teďka Huskové, protože oni spolu obchodujou. Proč neobchodujete se mnou? Offer trade deal. Co spolu můžeme obchodovat, pánové? Hele. Co mi nabídnete? Research agreement. -2. Hele, -2, ono to není -1000. Wow. A co vůbec dělá? Jasně, no, my ty technologie nemáme zrovna tak úžasný. Můžeme jim zaručit nezávislost. To nám zaručit nemůžou, evidentně. Můžeme jim zaručit informace. Ačkej tady. Což oni nám asi nedají, to je -1. Ale možná to spravili už, protože dřív to všechno dávalo -1000, -1000, -1000. To bylo taky nějaký buglí asi. A stejně je tady strašně málo jako možností. Tak co je tady, že jo? Instantní nebo měsíční transfer minerálů, kreditů, můžeme tady vyměnit systémy.
můžeme tady přístup hranic, buď to vojenské, civilní, nebo práva na postavení stanic v našem tom. Že bychom Obadinům... Ne, Obadinům. Já nechci zase bojovat... Ty kr... Počkej, ty se zase rozrostli, ne? Ne? Nebo se mi to zdá? Možná se mi to zdá. Na severu nám myslím, že žádný nebezpečí nehrozí. Takže si myslím, že můžeme flotilu přesunout hezky na Dexalon. Tak. Tu loď kultistů tam asi necháme. Flotilu zatím necháme na domovské planetě. A budeme stavět další lodě. Tak. Co tady? Tady teda žádná populace nevzniká, takže ta orbitální je na prd. To prostě nejde už. To už prostě je to maximum, takže nevznikne populace. 16. Jak je to na Dexalonu? 8 ze 14, tady může být jenom 14 taková populace. Co to ovlivňuje tu populaci? Proč může být jenom 14? Co to je pro boha? To nějak ty změny jsem nepobírám teda. Anomálie. Počkej, to zkoumá už, ne? No, to zkoumá. Tak to, že to... ty ses tady... Ancient mining drones, dobře, tak budeš muset v oběd, no. Hele, tady je... Arid svět, nice, 18-kovej svět. Dobře. No a počkej, a na těch dalších planetách co máme? Třeba na tom na Rigelu. Kolik je tady? 11 populace jenom. Když je taková obrovská planeta. What the hell? To mě trošku jako štve tohle. 14 populace. A to je zajímavý. Budeme muset nějak vyřešit. Tak, konstrukční loď. Nestaví se, nebo staví se, ale ještě není. Tak. Možná urychlíme. Počkej, ty už jsi odcestoval. Ještě jsi znovu odcestoval, teďka cestuje. Tak pak cestuj sem. Tam. Výborně. Co jsme narazili? Starý průzkumník. Na vzdálené části Badukanu 8. Vědecký tým z lodi Zedius. Lorot Keldaren našel... jako kovovou destičku nebo něco. Jsou na ní základní informace o vzdáleném systému využívající ilustrace a co se zdá být jako periodická tabulka. Vědecký důstojník Oscar byl schopen použít tyto informace a vyluštit nebo přijít na místo a potenciální zdroj tohoto systému. Ty bláho, Oskare, ty jsi dobrý, no, na to bych nepřišel. Počkej, a kde je teda ten systém, na který jsi přišel? Tenhle asi, co? Baltris. To je asi on. Jo, tak. Construction ship nic nedělá. Na to teďka kašleme, protože potřebujeme... jet sem. Tak, a budeme stavit defenzní platformy, jak jsme na tom s našimi výzkumy, no. Ten výzkum tady je hodně špatný. Novodur Moranos zkoumá disruptory, ale zatím teda to jde pomalu, ještě 2 roky to bude trvat.
ten výzkum je hodně špatný u Kirlianů. Holt se bude muset zaměřit na brutální sílu. To se nedá nic dělat. Co je tohle? To je flotila, jo. Anomálie, tak to zkoumej zase. Ty jsi tady, no tak zase jeď. Construction complete. To bylo tady, dobře. Tak, ty jsi tady. Tak, kde máme construction ship? Tady máme construction ship. Takže můžeme postavit defenzivní platformu u naší tady stanice. Křemíkové farby života. Badukanuč 6. Jasně, jsou tam minerály, dobře, chápu. Tak, nad Dexalonem postavíme defenzivní platformu. Romzir je nehostinný svět, dobře. Kudy oni přijedou? Saraklisu. Jediný vlastně systém, ze kterého můžou přijet. Iknurval. Ze Saraklisu. Takže tady. Okay. Tady máme teda flotilu, malou zatím dvě korvety nad Dexalonem. Počkej, oni tady jsou... Kde je ta další loď? Tady je další loď. Spojte se. A ty si taky dojel. Takže ty postavíš nad tady Gulekem Military Station. Tak. Tady budou moci jít odsaď i odsaď, si myslím. A určitě ze Saraklisu. Co je to Lancel za loď? Tak, to je tohle. Science Ship, co dělá? Ty jsi to proskoumal už, tak jdi zkoumat dál. Co? Tady je 7 minerálů. 2, 3, 2. Dobrý. Sildánské Dominium. Obdrželi jsme zprávu ze Sildánského Dominia. Úspěšně přeložili náš jazyk a diplomatické kanály jsou nyní otevřené. Dobře. Nazdar. Hele, my jsme nezískali jsme novej ten. Nebudete ohrožovat naši jednotu. Držte se nám z cesty, nebo vás donutíme, budeme bojovat za právo naší existence. Vlastně docílíme jednoty. Tohle to je, you will embrace the greater good, což je jakoby, že získají to lepší dobro, nebo jako, že pochopí to větší dobro. Že ho jako akceptujou v podstatě. Nakonec, eventually. Hegemonističtí imperialisti, despotická hegemonie. Kde jsou? Tady jsou. Jo, ty mě netrápěj. Ježíš, další, Fimenis. Tau Menis, kolik jich je těch Menis? Já jich tady mám už 5, nemám čas zkoumat. Potřebuju tohle. Spíš potřebuju, co pak bude následovat, ale... Construction ship, prostě máme málo construction ship, tady musíme, kde jsme? Tady. Sorry, že se vám tady do toho pletu, pánové, ale musíš postavit další construction ship, protože jich prostě máme málo. A další lodě. Víc lodí, potřebujeme víc lodí. Incoming transmission. Husko Star Combine. Oni nám navízejí research agreement. No já to vezmu, hele, asi.
Ono to je, že jo... Jako ono nám to vezme část, ale od nich taky dostaneme, že jo? Gives the other party plus 20... dej druhé straně minus 25% vlastně jakoby ceny výzkumu, technologií, které Kilianské dominium už úspěšně, nebo už vlastně vyzkoumalo na období. Takže my vlastně snížíme cenu, se s nima podělíme o informace. Jo? Oni budou zkoumat třeba deflektory druhý třídy a my řekneme, jo, to musíte udělat takhle, tady musíte vyzkoumat tohle, tady musíte dát tohle, teď použít tyhle materiály, protože takhle je to lepší a lepší a oni to budou mít rychlejc. Ale to samý vlastně budeme mít my. Oni nám dávají 3-8-4 a my jim dáváme 5-8-6. Jsme na tom ještě líp než oni, ty bláho. Ale jo, berem to, hele. Protože ono nám to zlepší vztahy, že jo. Tak, tady jsme postavili teda defenzní platformu. Kolonie je založena. To bude asi takové, náročné. Vy se spojte. Počkej, já tady slyším nějaký boom, boom, boom. Co to je boom, boom, boom? Tady žádný boom, boom, boom není, tak. A Omicron Persei 8. Počkej. Je, ono se to přejmenovalo. Omicron Persei 8. Že jo. Je to dobře? Je to dobře. Tak. Jo, on tady stavíš tu platformu. Super. Druhá kirlianská flotila. Ta zatím nebude mít admirála. Myslím si, že nepotřebujeme úplně admirála do ní, ještě to je spíš jen taková jakoby obranná flotila, která se stejně v případě nouze spojí s první kirlianskou flotilou, která dojede na místo v případě, že bude potřeba. Dobře. Postavila se nám ta construction ship, tady se nám postavila construction ship, protože my musíme začít... Ježišmarja. Stav všechno, prosím tě. Dochází nám minerály. Dochází nám minerály, což je blbé. Tady jasně zmiz. Moranos vylevloval perfektně level 4 při zkoumání disruptorů teda. Systém jasně, nebo tohle to postavil, takže můžeš jít survivnout sem. Plamínek je... Tady postavil tu platformu, to je bomba, takže můžeš postavit tohle, tak a musíme postavit zase nějaký minerály, protože nám docházejí minerály. Construction ship tady. Jak to tady je? Tady je to 2 a 3, hele 2 a 3, tak to je krásný. Jen to tady všechno zastav. Jak máme na tom stajs Ignurval 228, to je furt na stejno. Zlepšily se Husko Star Combine stahy, dobře. Kirlianská flotila je na tom teďka celkem slušně. Jak jsme na tom teda oproti Ignurval? Ekvivalent, už jsme se vyrovnali tomu jejich chabému, tím jejich chabým provinciím. Co oni tady postavili? Oni tady nemohli postavit planetu, oni tady postavili Frontier Outpost určitě. Při tam to očičko takhle. Ne. Škoda, že nemá, proč tady nejsou žádný špionážní lodě? Co to je? Špionážní loď. Suprová špionážní loď. Oh, tělenci mají
pohon na červí tu, na červí díru. Ty se pohybují pomocí červí děr. Tady mají wormhole station tady. No a Chord, na Chordu by mohla vzniknout teda další planeta. Ta by si dala teda, ta by byla součástí Senjinova sektoru. Hele, koukejte na Senjinův sektor, jak už zrostl. Jo? Bylo to 2.16 a teď je to 4.19, už krásně. A 4.78. Skvétá to nádherně. Můžeme? Nemůžeme. Proč to nejde? Ta hra má některé prostě skvělé prvky, ale některé věci tady prostě nejdou. Proč nejdou? Proč já nemůžu z toho sektoru si ty minerály a kredity poslat do mý hlavní pokladny? Tak já jim můžu poslat, ale sobě nemůžu poslat. Co to je za hloupost? Můžu přece jako hlavní vůdce toho kirlianského dominia nakládat se surovinama, jak se mi zlíbí a jak uznám za vhodný. A když můžu posílat jedním směrem, tak sakra bych měl umět posílat jako druhým směrem. To mě štve. Jo, tady je ta vlastnost, kterou získala Dakalenex. Minus 100% experience gain, takže ona už nevylevluje. Pokud nemá plus experience. Co to je? Jak to, že osobní vývoj a ty skilly, no. Schopnosti tohoto vůdce se zasekly v podstatě na tomhle levelu. Takže tenhle guvernér už jaksi zůstane tímhle guvernérem. To je fakt špatný guvernér, no. A zrovna na Dexalonu. Zrovna na Dexalonu. Admirál Namas buduje svoji flotilu. Flotila admirála Namase se rozšiřuje. Jako dost, kolik je Namasovi vůbec? Dost možná Namas povede kirlianské dominium do bitvy s Iknurval. Vypadá to, že jo. No tady hlavním, počkej, tady musíme sakra ještě postavit, ale platformu defenzní. Tady sakra musíme postavit defenzní platformu. Ty co tam děláš? Ty nic neděláš. Tak jdi dělat sem. To je 4? 4-kovej, nice. Postav to tady. Je to tam stav. Tak. No ono se to rozšiřuje v tom sektoru, protože to... A to je taky, co to je tohle? Ne, to chápu, to zase chápu. Ne, protože že v sektoru stavím výzkumní stanice, stavím tam důlní stanice a utrácí to moje peníze, ne ty peníze toho sektoru. Co je tohle? Construction ship. Construction complete. Flotila dokončena. A já jsem bez peněz. Můžeme? Šimeny, stiva. Za chvilku jim dojde abeceda, jako. S tím tady. To je všechno society. Všechno to society research. To si teďka nechci dovolit. A ani to nebudu teďka dělat, protože nepotřebuju. Tak, dobře, hele. Už je na čase zase to tady ukončit. Blíží se válka. Snažíme se upevňovat pozice tady na hranici Signurval. Vybudovat flotilu pořádou. Zastavit nově tady získané území, protože toho je fakt hodně, co jsme tady získali teďka. Takže jenom se tady podívám, jak se rozšiřují ty planety teda. Kluxaret, jak je na tom. Docela dobře. Padá to fajn. Dobře to tam spravuje. Co Kutel? Kutel bude špatný. Kutel je na tom špatně. Bude pomalý. Tam fakt šlo jenom o to, aby se to spojilo, protože tady ty sektory jsou fakt jako dobrý, tak. To jsem nechtěl přijít. A Zarym? Ty nejsi Zarym. Kde je Zarym?
tady zadím. Gellart. Dva jídlo, rozšiřuje, tady už staví důl. Dobře. Dobře, dobře, dobře. No. Padá to nadějně. Já mu můžu do toho... Nemůžu mu do toho kecat. Já mu do toho vůbec nemůžu kecat. To je škoda. Protože by mě zajímalo, jestli ta umělá inteligence si dovolí třeba odstranit tady minerály a postavit tam jídlo. Těžko říct. Uvidíme, uvidíme, uvidíme. Zase to prodlužu. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze... Ne, proč jsem teďka chtěl říct Stardew Valley? Ne Stardew Valley, Stellaris. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.